Co vás tak málo? O Julie, proč si jen Julie? Celý Dobře, píče. Pepečko, vole, zdar. Pojď si dolů. Hej, zdar skinheadi, vole. Jestli řekneš pojď ty nahoru, pičo, tak tam vyšplám potom hromosvodu, který tam nemáš, vole. Dám si čerstvý čaj, černý. Ale jinak pěkný pyžamo. Kaj, jde nepřizdí sráč, pičo. Hovno. To byl na stránkách. Chcem jet? Hej, tak nám hoď nám ty mikiny, pičo, ne? Všechno Ty bude. nám sliboval proti Kladnu. Hoď nám je. Hoď nám je. Večer. Zeptejte se, jestli je trénink večer. Hele, v 7 v hale, jo? 7 hale. Zítra